Dobrý. Dobrý, tak. Poslal se ti to? Jo, poslal. To no, tak to je možný. Natáčíš to už? Jo? A jo? Lol. Teďka drpneš M-bombu. Dobrý den, moje jméno je Jarem Šimanský, jo. Drž piču, já nemůžu. My budeme hrát teďka tady to. Zabij mě, pičo. Ne, Dělej, zabij mě. nezabijím tě. Dělej, pičo, dělej. Dělej. Počkej, jak zapnu Tam máš rovinu? lepku vlevo. Dělej, nebo tě hodím zase na zem. Kde vlevo úplně, more? Vlevo, pičo. OK, chill. Tak jsou to někde tampony? Ukažte mi tampony. Kde jsou tampony, kurva? Já nevím. Ty vole. Tady žila ženská na menopauze, kurva. Co kurva menopauza. Ty vole, tak ty se naučil lidskou anatomii, ty píčo. OK, tak ne, čus. A jo, ta šumka nejde. Dobrý. Co jsi chtěl udělat? Chtěl jsi udělat čínskou polívku z hoven? Nebo? Mikrofon sám. Oh, Tak tu aspoň neběhej, koukej Mike Tyson, ale. já jsem hluchej! Tady jich Jak je, to mám vole. vědět, že to dělá zvuk? Mě to nenaučili, vole. Ty píčo, zbij ho! Tak, dobrý. Vole, na hlavě, jak na hladím na drží. Má hodinky? Má hodinky? Nemá. Jaký? Jaký má hodinky? Nemá. Casio? Má hodinky Casio? Já jsem v lokaci nějaký. Jo, ježiš, jak jsem se k tobě tady dostal, ty vole. Ty vole, já vůbec nevím. Kurva. Čo zkusím? Hele, Dave, asi jakože tohle už jako nikdy jako neutečeme tomu. Proč ne? No to je pravda, že? Proč ne? Proč netryhardíš, ty chuju? Že nechci. Brosky. Já jsem doslova Mike Tyson. Aha. Jak můžeš umřít? Takový Mike Tyson, ty, který se musel sportovat dvakrát. Ježiš, chill. Hej, jsi si jistý, že jsi ty zombiky nechal na... Jo, fakt, že jo? Takhle to je normál. Nedal jsem mi hodně. Vůbec. Fakt? Ne. Však kámo, Muldrauch, to je jenom jak vole Hrušovany u Brna, to je moje obrovský město. Já to udělám Lakatoše. Ne? Pičo. Lakatoš? Jo, hezky. Tak kurva, teďka... Pičo. Dobrý. To furt Tak za a... náma? Lakatoš, a pojď, zabijíme. Tak ty piču, pojď. Ještě, pojďte, he. Chcete někdo? No, ty chceš smetakem, ty kurvo. Tady. Tady, no, dva, pojď, rychle. Lakatoš. Zavři sheets. Nezavřu. Dělej, zavři sheets. Dělej, Prosím, že tady je šumka, je tady šumka? Je tu watermelon. Ale víš, že my musíme vynést ty chuje. Jinak vole, oni kontaminujou ten barák. Ještě jo. Zase mi to nebo někdo klepe. Arám, běž ho vítat. Kurva, já jsem miskliknul. Běž ho vítat. Kdo klepe? Koho? Kdo klepe? Kam? Klepe někdo? Hej Davide, já neslyším. Jako já nevím, jestli jsi nevěděl, já jsem hluchej, jo? Jsem hluchej Mike Tyson, jo? Já jsem hluchej Mike Tyson. Dobrý. Kurva, open the window, pičo! Ty chuju! Mám tu veleči, oni jsou doslova to. Davide, kurva! Jdem pryč. Já chtěl šumku. Lakatoš, pojď. Ale já mám watermelon, já nemůžu. Já mám chipsy, si dám, teďka. Tak mohli bychom, že třeba jakože se uklidnit nějak jako kucí, jo? Hele, ty pičo, vy se, vlastně tady je, ty vole. Ty pičo, nechápu vás, kucí. Ale dal si za aspoň, že máš vole tady ty jakože strong a takovýhle. No já jsem si dal, ano, proto jsem hluchej. Já mám strong brawler a že jsem hluchej.
tak je nič, ne? Jež, kurva, ale jak je mám ničit? Je. Já jsem Mike Tyson, já je nemůžu zničit. Však podívej, kolik jich je. A podle mě tohle je game over. Já si myslím asi, no, jako co máme dělat. Necháme se sežrat? Ne, abych se nenechal sežrat, určitě ne. Že tady teďka 15 dnů budeme chodit? Jo, prostě budeme chodit, jsme na procházce, mora, však klid. Však hej, kámo, musíš prostě, seš Matali, prostě nemůžeš zastavit, musíš jít. Kolik je za mnou zombíků? Hodně, jakože 2, Jenom 2? jo. Actually? Nalžeš mi Adam? Jsem kousnutej. Rip. Davide, jsi gay? O můj bože, Top G dostává sežrání na... Ty piče, to je jasný, kámo. Já bych volil, vole, Mikea Tysona nahrát. Čus. Jo, to je tohle, tady jsme hráli, ne? Vždycky začínali, protože jsme byli vždycky... Jo. No ale tady bych usnul. OK. Ej. Neviděla nás, ne? No, viděla. Jo, tak dobrý. Běží už. Ty vole, tak ty si chuj. To je asi... Ne, já jsem bajtnutej, ty kokot! Ty seš kokot, to není A možný. co jsem já udělal? Všechno. Jsi prostě gay? Je ten alarm, ale ne. Jo, udělal. Alarm? Co? On tady je alarm. Nechoď Ty za pičo, jich- mnou furt, ty... Co mám dělat? do piče. Ty máš na Ty sobě- jedi, ty máš na- brosky, ty máš ty, na já sobě- neslyším. Ty máš Já na sobě neslyším. zombíky, Já- jsi kousnutej a umíráš a jdeš furt za mnou. Já neslyším, Davide, já Běž neslyším. pryč, Opakuji, neslyším, je ti to jasný. Běž pryč, vole. Jako já nevím. Běž pryč. Je hodně- Tak sorry, že tady máme, vole, squatery z herá, který si píchali až moc heráku, no. Sorry, bro. Já kouřil kokain jednou, víš co? A koupil jsi vole lvy. No a koupil jsem si lvy, jsem Mike Tyson, dobrý den. Asi a pak tě pokousali, vole. Jo, a pak jsem šel na Joe Rogan podcast a že jdemte. A pak jsi řekl, že já potřebuju mír. Je přesně tak, a pak jsem začal hulit trávu a prodávat ji. To je můj lore. Dobrý den, jmenuji se Mike Tyson. Cipni, mrtko! Dobrý. Adam, moje ruka bolí. Moje taky, vole. Já jsem tam pojebal sklo. Protože prostě... Ah. Proto no. Prosím, že tady Adam, tady tolik. Ale já přísahám, že se to dal na normál, já fakt přísahám. Bunga. Ty pičo! Neřvi! Ty vole. Debile. Počkej. Co je, vole? Proč to vypadá červeně, vole, ta moje hra? Asi se... Co je? Bože, já mám Aha. backpack. Počkej, já se potřebuju napít, vole. To je svýho. Ej, chill! Já jsem v klidu, já jsem Andrew Tate. To píše Adam. No, hele. Však... Hej, Já mám- Andrej! No Andrej. way. Andrej. Ver mi, Co je? nebudeme chodit Co do je? 9 to 5. Nebudeme chodit do 9 to 5. Proč jsi teďka slovenský? Mike Tyson. Věřte, že jste Slovak, no. Ne asi, však... Bro, však to nejde vidět, že jsem Slovák? Aha. Ty vole, ty jsi to otevřel. Ale ty jsi udělal zvuk! Můžeš tam projít, tyku. Nemůžeš. Tak, a teďka jdeme smokovat crack. Tak OK. Bye. My jsme to hrali jo, míň, no. jdou za tebou. No jich je takhle normálně, no. Já nechápu, proč to dělají. Jdou za tebou. Však jsem hluchý Mike Tyson, jak Ale nemůžu jít máš za mnou? oči. Bro, ale nejdou za mnou. Ale před náma jsou 4? Asi? I guess?
Víš, dopiš s tím, vole, $3 stovka, pičo, herka. Ano, prosím. Dobře. A pak se k tobě teleportnu, ty vole, úplně kámo, no scope, ty vole, 360, ty vole, kámo, úplně, že na YouTube, co, jak jsme to udělali, kámo? A je tam dám, že střih. Ale za mnou je jich dost, a já mám už modrý extortion. Je, ty vole. Kam je mám nala? Já bych je třeba, bylo by dobrý, kdyby tady bylo, vole, že třeba nevím, kámo, ty píčo. No, povídej. Že by sex. Sex update. Já jsem Actors, dobrý den. Adam, já jsem našel gamble, já jsem našel poker. Fakt? Jo, poker či... To podle tebe definuje jako si. To je prostě jako to. Jako slovo? Slovo Sigma, vole, To je z řečtiny, popisuje, to já vím. to je řecký písmeno, ty píčo jedna. Proč řecký písmo popisuje, vole, nejlepším? Protože sex. Aha. Mutton chop a pork chop je dvě oblíbené věci. Je to, Já tak miluju ten akt, že prostě hraju a zombíci prostě budou, že kámo, a ti vole rozebu má. hej, ne asi. Jak dlouho bys přišel v apokalypse? 5 sekund, max. Já bych přišel tak 5 dní. Ty jo? Jo? Chodil jsi do scoutu? Ne, ale Umíš morzeovku? já se ti bude morzovka, vole. Kamo, na všechno doslova. Jaký příklad? Sex? jakože tak jakože e-sex, že jakože takhle jako Jo, i sex, ale s morzeovkou. Ale já si myslím, že v 18. století normálně měli lidi Jo, i já sex si, s morzeovkou. já si statě e-sex, práško, tak to Jo, ale přes morzeovku, víš co? Že Borec napsal morzeovkou, že kámo, máš pěkný kosty třeba. Víš co? máš pěkný jadro, ty. Jaký je podle tebe nejlíp chut na kámen? Kamo, žula, podle mě. Já mám cigarety. To vykraftil, jo? Jo, chceš? Ne, dobrý. Já sám chips. Chipsy, Mě pálí chipsy. oko, vole, fuj. Nevím kam. Mám asi ty vole olovo, vole, oko, no. Máme síta. Ježíš Adame, ty jsi tady byl, tady jsou 4 prázdné plechovky piva. Ježíš Adame. Ježiš, Já jsem tě přistihl. no kde je to auto ale? Není, pičo, zombíci. Je, čau kucí. Počkej, Adam, mě fakt se zjí oko, počkej. Já jsem našel tu pánvičku. Nevím, prostě mám pánvičku. Minule jsem měl... Protože já mám piču. Čum na mě. Čum na mě. Jak Čum na mě. A koukej na mě, ty vole. No počkej. Můžu je mít, prosím? Jo. Prosím. Víš co? Můžeš, já ti to dám. Tak, ale jak si sundám trenky? Nesundaj, to je permanent. Ty permany, aha, ty vole. Takže ono se mi to vymění, jako? Jo. A tak range, ale. Dělej dem, vole, měl se... Mám gascan, OK. To mi k čemu? aby jsem pil benzín. A jo, dobrý, já jdu, já myslel. Dobrý, tak. Kolik můžeš vypít benzínu, než tě to